Dobrý den, jmenuji se Martin Kejnik a pracuji pro společnost Megapixel. Představím vám fotoaparát Panasonic Lumix S3. Nejdříve se podíváme, co najdeme v balení. Takže samotný fotoaparát, dále také baterii, tu mám teď již vloženo ze spoda v přístroji, jednoduchý řemínek na ruku, nabíječku baterie, kabel k nabíječce do zásuvky a také kabel na propojení s počítačem. Dále tady máme záruční list, manuál v češtině a také softwarové CDčko, podrobný manuál v češtině. Tak, tento fotoaparát je takového pěkného obláskovitého tvaru, nabízí 14 megapixelový snímač, 4x optický zoom, natáčení videosekvencí v HD rozlišení a na zadní straně displej s úhlopříčkou 2,7 palce. Nabízí jednoduché ovládání, přední strana má blesk, na horní straně pak najdeme tlačítko zapnutí vypnutí fotoaparátu, spoušť fotoaparátu. Na zadní straně pak vedle displeje najdeme zoomovací tlačítko pro přibližování oddalování, jednoduchá tlačítka pro prodloužení snímku, mazání snímku, tlačítko mode pro přepínání režimů, jestli natáčíme nebo pořizujeme fotografie. Inteligentní automatika pracuje relativně velmi spolehlivě, takže rozpozná většinu situací. No a čtyřstěnný ovladač je pak pro rychlé nastavení například samospouště nebo režimu blesku, případně pohybu menu. Na boku přístroje najdeme pod krytkou konektor na propojení s počítačem. Spodní strana vedle stativové závitu, pak podvířky nabízí změněný akumulátor a také vstup na paměťové karty typu SD, SDHC. Tak, tento přístroj je nabízen i v několika barevných provedeních a můžete je zakoupit u nás, jako i další příslušenství na www.megapixel.cz.